Ne, prostě tam je plošina a ne, on neskočí ten debil. Čus, já jsem tam další videjka a dneska tady mám další videjko z Raycast Parkouru společně s Bozim. Čus. Dneska budeme pokračovat zase tady v tom šíleném parkouru, kde máme úplně tyhle ty šílené zbraně, ano. Minule se vám ten díl úplně totálně líbil. Wow, ty už se dal ty krásy, úplně celkem zíram. A jsem celkem rád, že se vám to líbilo, protože tím pádem tady může být další díl samozřejmě, jo. Takže jo, budeme moc rádi, když hodíte lajky pro tohoto videjko. A kdyby tady bylo třeba řekněme 800 lajků, bylo by to vážně super. Takže jo, jdeme se do toho rychle vrhnout. A díky, ty jsme to tady pomoh, aha, tak jo, já s tím budu mít možná větší problémy než ty, hej. Okej, okay, pojď, hej, nice, dobrý, nice. Mám to. Máme tady level 3.7. Ou, počkej, já ti to podržím, jo, abys okay. Neříkal. Běž, v pohodě, jo. Tak, dobře, počkáme si ještě chviličku. Ne. No, dobrý. Máš to? Nice, no. Okej, okay, tak teď já. Jo, ale ty mi to nemůžeš dělat. Můžu, ne? Ne, počkej. To by to nejde, kámo. Ty protože já jsem tady... Ne. No. Doháj, takže já to budu dělat sám, čky. A nestuj tam v tom? Jo. Jo, teď mi to jde. To je docela, ale jako... Aha, co? Okay, no. To je docela halus, jako. Jo, ty si tam musíš vždycky sám to přidržet. Musíš si do toho jo. Střelit. Jo, pojď. Dobrý, pohoda. Dobrý, nice. Jsem tam. Dobrý, to se vyvedlo. Co? To dostaneš aha. Levitaci, aha. Takže počkej, tak když tu budeš držet. LOL. A jedem, dobrý. Yes. Dobrý. 3.9, safety bond. Jo, počkej. Ne. No musíš přidržovat v určitý vzdálenosti, jo. Nesmíš být tolik vysoko. A tu. A díky. Dobře, tak... Počkej, ne! Dlhá je. Kámo, drž to tam, ty tam došáhneš? Jo, díky. Hej! Počkej, já taky Počkej, no. A já taky lítám! Dobrý, jemej se tady, cajk! A máme tady tlačítko. Wow, jsme v další sekci, 4.1. George of the Julia. What the fuck? Ano, tady... Máme nahoře! Nahoře a jo, něco. A jo, kámo. Jo, je. Huh. Aha. Je. Počkej. Pojď, nice. Nazdar. Děláš srandu, počkej. Musíš skočit a najednou... Já to chápu, dobrý, pohodě. Jo, jen aby. Máš to? Pojď. Já furt jídám. Kámo, jsi dement! Kam jdeš? Já jdu do díry. Ne. Bozi jde do díry. No, slyšeli jste to sami. Ne. A dost, teďka už to dám, bez srandy. Pojď, v pohodě. Dobře, bugl. Tak v pohodě, my si počkáme lidi, já jo? Já se bugl. Aha, tak dej kill. Možná dej kill, kámo, že to bude lepší. Dobrý den. Tak jo, 4 jako, já jsem to dal teďka. A... Jo, no jasně, tak jo. Tak, Jo. Kámo, ale tak to se mi třeba nejvíc líbí. Jak takhle prostě... To fakt, no, jak musíme po jednom, kámo, jinak tím bych tě zapil. Čekaj, jak budu lítat s tebou. Mě to připomíná hrozně portál, tak tyhle ty levely. Kámo, dobrý, ale... Dobrý! Pojď! Pojď! Ne, no, pojď. Nechci nahoru! Tak čau. Ty vole... Já tě nesnáším. No. Tak. Dobrý, já jsem to dal, no tak jako už si to můžeš dělat jak chceš. Není vtipný tohle. Ale jo, je to vtipný. Ne, není pojď. To vtipný! Pojď. Tak, dobrý, pořádku. Nechci nahoru, ale chápeš? Už to pocho... Dobrý. Kam se dívat nahoru? Jo, počkej, tam je další? No? Tři? Proč jsi to no? Řekl? A co jsem ti měl říct? Já myslím, že jsi jenom dva, jestli to mám zhoupnout, potom... Ježiš, já tě zabiju. Jo, pojď.
No, jasně, kdybych to věděl, že? No, nice, tak jako máš no, to aspoň, že jo. No, žlutá za... jo, jo. Já umírám, lidi, já umírám. Počkej, tak nejdřív ty, jo, aby se neřeklo. Uděj to. Kámo, přestaň se mi smát. Kámo, tak to bylo top, to bylo top. A co mám dělat? Hele, počkej. No, dobrý. Ne, ještě ne, ještě ne, moc brzo! Ne, je to v pohodě. Počkej chvilku. Hele. Tak! Já jsem to neudělal. Až teď? Jo. Dívej, takhle. Uh-huh. Ne, takhle. Jo, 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 přesně tak. Dáš žlutou. Teď tam bude modrá, na kterou se nemůžem dostat. A co mám dělat? No, podle mě v Počkej. Tak? Já už jsem to pochopil, já už jsem to pochopil. Já už to chápu, ty jsi to nepochopil, ty to nevíš, nechápeš vůbec. Tak jak no, pověď. Takhle dáš tu červenou. Musíš být furt ty úrovni, chápeš? A odletět kam? Jo, jasný, jo, takže takhle. To je docela těžký, no, musíš odletět na tu modrou. Jo. Mhm. Nádhera, nádhera. A to nejde, kámo! Počkej, tak znova. To je těžký. Počkej si... No teď souvej, jo? Ty jo, no tak to bude ještě hodně těžký tohleto. Za prvé, abys to udělal ty, a za druhý, abych to udělal já. Ne, skoro. Skoro, tak teď já, ok, pojď. Jo, pojď, modrou. Dobrý, se mnou, ne, udrž si modrou, udrž si červenou, kámo, nejmi červenou. Díky. Dobrý, jsem tu. Cajk, já ti budu dávat modrou potom, jestli chceš, jo, já ti budu furt držet. Kámo, jestli se zase zadrhnu. Kámo, pojď, cože? Pojď, kde pojď. Já... Za tebou to. Ne. Kámo, to ne, kámo, mi to strašně štve, tahleta. Blbost. Dobrý, spadni, tak, červenou a... Dobrý, jednoduchý. Jsme tady. Jednoduchý, aha. Nesnáším to, co to je? Elevator. Jo, aha. Jo, jasný, já to chápu. No, běž první, jestli chceš. Ne, běž pět. Tak mám jít první, jo. Ještě, že budu mačkat, jo. Já nemůžu být červenou, já nechci červenou. Modrá, dej, zelená, červená. Jsem, co? Teďko musíš ty už dělat, já už tam nevidím. Jo, dobrý, jsem tam. Máš to? Jo. Tak okay, teď soukáš, frajere. OK, frajer, jo. Pohodka. Čus. Ja. Ja, ja, ja. Počkej, ještě jednou. OK. Tohle, modrá. Tohle, červená. Tohle, modrá. Nazdar. Škoda, jsem tě chtěl zkazit. Cože? Co? Flying Fox? Aha. Počkej, potřebuji jít nahoru. Věď si nahoru, jo, a co já tady budu jako, je, kámo, hej, what? Ne, kámo, tak to je, no tak, počkej, co tam děláš? Já mám klobouk, já nevím. Co stav? Takhle jo, to je fakt jednoduchý, to je fakt. Tak teď já jo. No tak prosím. V pohodě, v klidu. Ne, pojď. Už skoro, kámo, skoro už to bylo. Dáš to, kámo, já ti věřím. Ne, ty mi nevěříš. Věš. Dělej, co děláš? Hajzla. Dělej. Kámo, ty chceš, ty se tam chceš dostat, jinudy! Nechci. On se tam chce lidi dostat pod vodem. Nechci. Pojď nahoru. No, pojď. Pojď. Jo. Vidíte to? To je hrozný. To je hrozný podvod tohleto. Počkej, zaříš to. Dobře. Ne! Jo, mám to! Dáš si srandu! Kámo, to se tam... Já jsem tady dal checkpoint. Ty jsi to nedal, čau. Kámo, abych nemohl vidět do portlu úplně na začátek. Ne, asi. To bych cípal, tyjo. Okej, okay, co teď? Konec hry? Jo. Yeah. In the distance?
Jo, tak počkej, jednoduše. Dobře, tak ne. Musí to podle mě zmáčknout. To nejde, kámo. Jak jinak chceš to udělat? Joha? To jak jsi dal? No tamhle je zelená. Tak jsem to udělal, čus. Ty už jsem to skoro měl. Tak to zmáčni to. Tak já ti budu dám ti zelenou, no, dělej, skákej. Musíš ji furt dávat, ale. No, dobře, tak ji budu dát furt, no. No. Furt to dá. Kámo, zelenou, ne červen. Jo, je to tam. Já tady mačkám půl hodiny, vole, on skočí jednou a zmáčkne to. Jo. Já se mám chuť zabít prostě v téhle hře, už je konec. Dobrý, takže máme tady nějakou misi. Jste to hráli? Aktivátor, zpět jedna, kámo, pátá poslední lokace. Já mám dost. No. Pardon. Já nevím, to nejde. Ah, oranžová. Dobrý, takhle, co s tím mám teda udělat? Tady máme nějaký aktivátory, jo. WTF. Tohle to vypadá spíš daleko jednodušej, což. No, že to je úplně jednoduchý. Počkej, what? Je to jednoduchý, dívej se, on se... Jaha! Takhle. No, on takhle ne, že jo. Co děláš? Nic, běž. Čekaj, já musím počkat. No ne, ty musíš na to skočit a ty jak na to skočíš, tak on se to aktivuje. Aha. Vidíš? Tak to je pěkná pí... Co? Nic. No, běž. Máš to tam, nice, počkej, jdu já. Aha. Já tady nechci. Počkej ti, no, pojď. Ježiši, co? Je, čau. Ale, ne. Dobr. Ok, kámo, počkej. Nech je vejt. Je nahoru, musíš to zmáčknout. Jo. Já to nemám nervy už, ale... Není tohle, ta mapa mě dostává, to je pen nejlepší mapa. Já ji nenávidím. Nejlepší mapa, co kdy v životě byla. Ti to držím ti to. Mám to, nejsi? No, teď mi to drž ty prostě. Říkám dr... Musíš to aktivovat. Jo, já to držím. A to tak je pojď. Totální pí... No, vidíš to. Taky to umíš. Takhle. OK. Co to aktivuje, kámo? Se chce brečet už, ale. Jo, to věřím. Počkat, WTF? Kámo, cože? No, aktivuj mi to, no. Do psí... Co? Nic. No, hurá, vole. Co tady jako? Co? Já jsem to zjistačil zmáč! Můžeš prosím tě mi dát tu zelenou? Děkuju. Kdo pak ti tam volá? To nebyl mobil. Aha. To byl vibrátor, já vím. No. Co? Nic. Ne, prostě tam je plošina a ne, on neskočí ten debil. Jo, vypadá to dneska na velkou zábavu. Kamo, nevím, ty vole, mě se chce s ní brečet, chápeš? Já prostě mám deprese z ní. Jo, to věřím. No, jo! Počkej, ty jsi zase spadneš a spavneš se u mě a celou dobu jsem to tady udělal já, tak tě zabiju. Hej, ale... Ahoj. Prostě...
Ahoj. Já vole, nemám prostě už. Nic to nemám. Nemáš. Nemáš. Nemám nic. Absolutně nic už. Ani vůli a... žít, chápeš? Dobře. Pojď. Jo. Mám to. Nechtu. Pojď, děkuju. Hej. Jo, taky díky. Vole. Nech tě bejt. Ty to nedal, nikdy jsi to nedal, tak co děláš? Tak. A jdeme. Modrá, nadhera, no. A nedal ti ten checkpoint. Ne, nedám. Udělej si to sám. Ty hajzle. Nedám ti ten checkpoint. Ale jak to mám udělat, kámo? Musíš běžet a klikat do modrý, že jo? A jak se mám dost... Jenom, jo? Vidíš to? Blbý, co? Protože jsem šel za tebou, já jsem ti to držel, víš, já jsem tvůj kamarád. To je blbý, no, to mě docela mrzí. Tak kdy mám vzít tu červenou? Máš jí nad hlavou docela, jako tady, no. Kde? Musíš do ní skočit, víš, musíš jako skočit a věřit, že on se tady objeví, víš? Aha. Víš, blbý, co, no. To je pekelý, no. Ty jsi chytrej, no. Já už jsem tady, ale no. No. No, tak jako to víš co, když ti to někdo pomáhá v tom. Pěkný, no. Skoro, kámo, skoro. Skoro, no. No, pohoda. Jak je taky už ale nadšenej, ne, že se tady začal rageovat, ne, WTF. Ale já jsem do tebe chtěl ještě vrazit, ne. A ty jsi spadl sám. Já jsem tam nedoskočil ani. Do hajzlu. Ti to držím, ne, jsem kamarád. Jo, ale ty mi držíš takové trenky tady. Cože? Slyšel jsi. Kámo, to nejde už, hej! Pojď si to zkusit sám. Ne. Už to mám hotový, proč bych to dělal. Protože jsi to podváděl. To je podváděl. Jsi jako dobrý kamarád, no. Jsem, no. Pane nejlepší, no. Hroznej, tyjo, pojď. No, no. Nepodrží kamarád, no, nepodrží. Čau. Ne! Ne! Já mám checkpoint, čau, měj se. Ty vole, já kdybych ho nesem rád, bych zhodil, abych tě zabil, vole. Okej, okay, počkej, to co jako? Fate without a four. Jo, aha, už to chápu. Ty musíš tak, takhle projet. Takhle. Tak se projet. Čau. Nech je pejt. Serám. Ty vole! Okej, kámo, pojď sem. Pojď. Tak ne, no, škoda, málem. Čau. Tak jsi jako normální. Už jsem tam skoro byl, kámo. Jako... Vidíte, jako vidíte to, jo. To je chování kamaráda. To nechám na něm, bude aspoň sranda. jo, tak fajn. Bych nemohl, kdybys to dal. Nenuť mě tady nedává v tomhle videu. Nenuť? Já tě nenutím. Tak mě neprovokuj. Tak, ale už, vypadni. Už jsem to skoro byl, hej. No, blbý. Kdybys mi to nepokazal, tak no, mám dobrý. Víš, co se asi udělal? Drž hubu. Kámo, to nemůžem hrát, kámo, tohle, to chápeš, my nejsme kompatibilní tým. No, kompatibilní nejsme, to máš pravdu. Ale pravda, že teda ve Fortniteu ten náš tým není moc dobrý, no. To je Minecraft. Věš, už ale. No ale tak on tam nedoletí, ten cripple. Pojď. Co furt do mě mlátíš, do hajzlu? Nech mě! Vole, co to je to všechno? Já už tam nezvládám!
Kámo, už jsme skoro na konci. Víš o tom, že tamhle už zatím je konec? Máme raz, dva, tři, já mám nápad, kámo, skákej furt do toho. No, takhle. Já vylezu na to žlutý a přejdu to. Tak jsi kukos? A dost lidí. Jako myslíš, že ti to jako na to, že ti to jako na to skočím? Jo. Ale tak už! Pojď. Pojď. Tohle nejde. Kámo, už na to nemám nervy. Mě mi plyne hlavou černý myšlenky. Ok. Já nechci lítat tak vysoko, chápeš? Kámo, ne vole, já už se cítím ty jak vole bear vole. Tak já teda celkem zírám lidi, protože já jsem to nedal, já jsem si řekl, že prostě kašlu na to, dám si game mode a čus, přeletím to na zdar a bozy to dal. Slyšíte to sami tu radost. Tak jo, dáme si checkpoint a jdeme na poslední dva levely, který máme před sebou. Myslím si, že jsou asi jenom dva levely, vypadá to asi pane tak. Bože, pane okay, bože. Ok, kámo. A je to tady znova. Ne. Co to je? Podle mě musíš skočit sem. A jo. Ano. Stairway to Heaven se to jmenuje. Já jsem ti to držel. Ok. Stairway to Heaven, no. No, hele. Jsem tam, nice. To jde, prostě jenom musíš jenom střílet tam nahoru, no. Já ti klidně budu držet, jestli chceš. Já to zvládnu bez toho, já jsem tady profesionální hráč, neviděl, co jsi tady teď předvedl. No dobře, no tak dělej. Co na tebe zvědavě jako no. Profesionální hráč prej. No, máš to tady nazdar. 5-9. Artificial backstop. Aha. Počkat, cože? Jo, jasně. Wow, už to skoro, už to asi chápu, no, prostě musíš skákat, máš to, nice. Jak už teďko v klid... Neskákej ten checkpoint, boha, ale dobrý, finále. Se bys to nedal. Ne, to je zase ta žlutá mrkve. Kámo, pojď. Kámo, ne. Ale ano. Já to tak strašně nesnáším, tohle. Ale ano, to je pěkně špatný, ty kráso. OK. Jo. Ne, to je jednoduchý, to je easy, vole. No, to je jednoduchý. OK, ukáž. Já nevím, jak to vypadá, no dobře, ty myslíš takhle nahoru, pak na... OK, tak jo. Kamo, se rozpláču. Pod sem. Ne, ještě jednou. Sem. Jestli na tomhle video nebude 2000 lajků, tak budu naštvaný. Lidi, slyšíte to? 2000 lajků. Tohle utrpení, prosím. Tak běž, že ti budu držet modrou, jo? Tak jo. Podržím ti modrou. Cajk. Ale tu červenou tu už ti nepodržím, no. To už jako moc ne, no. Tak běž. A ti už uhl, jo, dobrý. Moc si ještě bude nadávat tady, ne? Ne, já nenadávám, promiň! Kamo, ale vtf. Kamo, ta žlutá prostě, já se do ní nemůžu trefit, chápeš prostě? Chápeš ne, určitě ta červená spíš tam, ne? A ta červená jako kam se objeví? Ona se objeví takhle. Nahoře, nad tebou někde. To už je hodně těžký tohleto jako. Musím říct, že jako tohleto přeskakovat by se mi fakt jako potom nechtělo jako samotným. Jako kámo, ta čer... Já jsem se zase bugl. Kámo, už na to nemám ale náladu, ani nervy, ani prostě život na to nemám. Prostě já už bych normálně se odstřelil třeba do Pakistánu, vole. A prostě... Ne, ale prostě, počkej, dívej se, jo, musíš se Co? Ty podvodníku!
Ne, jako lidi, sorry. My to nemáme nervy, už fakt jako nám jako tady ty nervy z toho tečou a jsme rádi, že jsme prostě na konci. Fakt jako... Jen protože jste jsme našli 5 headek. Jo, jdem hrát znova, to bude zábava. Jo! Ne, fakt nejdem lidi. Doufám, že se vám video líbilo, pokud to like, pokud chcete víc rage. Ne. Tak ano, natočíme když tak s bossem další videjko. Nebojte, něco takového bude. Jestli vyjde dvojka nebo něco dalšího podobného v ocení vývojářů, v životě to nezapnu. Zapne. Ne. OK, my se uvidíme kdy příště a zatím, mějte se, čus. Čau.